v těchto čteních vyskytuje výraz, kterým se anděl Gabriel obrací k úžaslé a váhající dívce a zjevuje jí tajemství, do kterého bude zapojena. Buď zdráva, milosti plná. Panna Mária je v prvom rade povolaná k radosti z toho, k radosti nad tým, čo v nej uskutočnil Pán. Boh ju zahrnul milosťou, ktorá ju učinila hodnou toho, aby bola matkou Krista. Keď do jej domu vstupuje Gabriel, stáva sa aj to najhlbšie tajomstvo prekračujúce všetku schopnosť rozumu dôvodom radosti, motívom viery a dôvodom odovzdanosti sa slovu, ktoré jej bolo zjavené. Plnosť milosti dokáže premeniť srdce a uschopňuje ho vykonať tak obrovský skutok, že zmení až dejiny ľudstva. Slavnost neposkvrněného početí je výrazem velikosti Boží lásky. Bůh je nejen ten, který odpouští hřích, ale v Marii dokonce zabraňuje prvotní vině, kterou si každý člověk přináší sebou na svět. Boží láska zabraňuje, předjímá a zachraňuje. Dějiny hříchu, začínající v zahradě Eden, ústí do plánu lásky, která zachraňuje. Slova knihy Geneze uvádějí do každodenní zkušenosti, kterou objevujeme ve svém osobním životě. Stále existuje pokušení neposlušnosti, která se vyjadřuje naší vůli plánovat svůj život nezávisle na Boží vůli. Toto nepřátelství nepřetržitě útočí na lidský život a staví lidi do protikladu k Božímu plánu. Přece jsou však i dějiny hříchu srozumitelné jedině ve světle lásky, která odpouští. Hřích je možné pochopit pouze v tomto světle. Kdyby všechno zůstalo vázáno na hřích, byli bychom těmi nejzoufalejšími tvory. Avšak příslib vítězství Kristovy lásky všechno uzavírá v Otcově milosrdenství. Boží slovo, které jsme slyšeli, nenechává na pochybách. Neposkvrněná Panna je před námi privilegovanou svědkyní tohoto příslibu i jeho naplnění. Tento mimoriadný svätý rok milosrdenstva je takisto darom milosti. Vstúpiť touto bránou znamená objaviť hĺbku Otcovho milosrdenstva, ktoré objíma všetkých a ide v ústrety každému osobne. Je to On, ktorý nás hľadá. Je to On, ktorý nám prichádza v ústrety. Bude to rok, kedy budeme rásť v presvedčení o milosrdenstve.
Veľké príkorie sa pácha voči Bohu a jeho milosti, keď sa najskôr tvrdí, že hriechy sú trestané jeho súdom, bez toho, že by sme vopred povedali, že sú odpustené jeho milosrdenstvom. Áno, je to práve tak. Musíme stavať milosrdenstvo pred súd. A v každom prípade bude Boží súd vynesený vždy vo svetle jeho milosrdenstva. Prechod svetou bránou nech nám dá teda účasť na tomto tajomstve lásky, vľúdnosti, nehy. Odložme akúkoľvek formu strachu a bázne, ktorá nie je vlastná tomu, ktorý je milovaný. Ale skôr prežívajme radosť zo stretnutia s milosťou, tou milosťou, ktorá všetko premieňa. Dnes v Římě a ve všech diecézích světa, když přijdeme svatou bránu, chceme také připomenout jinou bránu, kterou před 50 lety otevřeli světu otcové druhého vatikánského koncilu. Toto výročí nemůžeme připomínat pouze pro množství sepsaných dokumentů, které až do dnešní doby umožňují verifikaci velkého pokroku, který byl dosažen ve víře. V první řadě koncil byl setkáním, opravdovým setkáním církve s lidmi naší doby. Setkáním ve znamení moci ducha, který přiměl svou církev, aby vyšla z nesnází, které ji dlouhá léta držela uzavřenou v sobě. A značením se znovu vydala na misionářskou pouť. Znova tak vykročila vstříc setkání s každým člověkem, tam, kde žije, v jeho městě, v jeho bydlišti, v jeho zaměstnání. Kdekoliv je člověk, tam je církev povolána jej dostihnout a přinášet radost evangelia. Milosrdenství a odpuštění Boží. Po těchto desetiletích se proto chápeme této misionářské pobídky znovu, se stejnou silou a nadšením. Svatý rok nás podněcuje k otevřenosti a zavazuje, abychom neodhlíželi od onoho samaritánského ducha, plynoucího z druhého Vatikánu, jak to řekl blahoslavený Pavel VI. Na závěr koncilu. Kéž nás průchod svatou branou přiměje k zaujetí postoje milosrdného Samaritána. Rimaniamo alcuni istanti a meditare in silenzio